Nespomenu. Tak co už máte, co tam bylo? Třeba. Tak třeba, že Martina Kovaříková je pošťačka, že Sokol tu je od 1893, most byl postavený 1986, a že do obchodu Enopa se chodí s úsměvem. A co bylo nejtěžší? Nejtěžší asi zjistit... Tyjo. Kolik stojí chovná kuřica? Kolik co? Stojí chovná kuřica. A kolik stojí? 170 korun. A už jste našli nějaký vedoucí? Ano. Koho? Milana a Katku. Jo. A Dádu. Dobře, můžete dál, ať vás nezdržu. Čau. Ahoj. Ahoj.